Čau lidi, pohodlně se posaďte. Něco do brunkého si nalejte, třeba kávičku. Vínečko, pivečko, slivovičku, co je libo. A máme tu další z balíčku. A jak určitě čtete a víte, tak je to další spolupráce a další produkt, který si rozbalíme a představíme. Takže sám jsem na to zvědavý a vy můžete být u toho, když já to rozbalím, a mrknu na to. Tak pojďme na to. Pojďme se na to mrknout. Jo, takže odkaz na produkt určitě najdete pod videem a další náležitosti jako obvykle. No a já jdu pracovat na tom, aby jsme se mohli podívat, co je vevnitř, jak to vypadá a jak to funguje. Musíme to první otevřít. Co vy na to? Co vy na to? Ani sami se to sem nebleze. Ani sani se, to sem nevleze. Ale vlezlo se. No, takže... Tak nějak to bude vypadat, až já to sestavím. A já to sestavím. A jak to sestavím, tak se vám, tak se vám ozvu. Protože to bude asi, asi nějakou minutku trvat. Tak podívejme se na parametry. Když už tady máme ten návod, tak už, tak už do něho mrkněme. A vidím, že rozlišení to má to video 1280 na 720 120 fps, takže by to mohlo být reál. Jako ten záběr 120 fps, no. Takže by to nemělo být, že pohnete ruku a ruka se pohne pod tím až za hodinu. Tady máme nějaké QR kódy zřejmě pro aplikaci. A tady máme obsah balení. Tak vám nemusím představovat, co všechno je v balení. Tady to všechno vidíte. V klidu si to prohlédněte, protože já to teď tipnu a sestavím. A pak se vám k tomu ozvu. A kdyby to bylo málo, tak tady je ještě postup, jak to sestavit, jo? Tady máte krok za krokem. První, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, šestý. Takže tu máte montážní postup, jak na skřínku s IKEA. No, tak toto to je Inčí Brkoslav. To je fenomenální, ta optika na tom. To budete zírat, lidé, dobří. Všechno, všechno se dá ovládat pomocí ovladače, jo? Teď si to můžu stmavit, ten obraz. Tady vidíte ještě známínko EV, že jsem si to stmavil. Můžu si to samozřejmě zesvětlit. Takže jsem to zase zesvětlil. Teď tam mám čočku, teď tam mám čočku se zvětšením 12 až 320 mm. Mám tam, mám tam sklíčko. Mám tam sklíčko a když se podíváme, co je na tom sklíčku, nevím, jestli to vidíte tak tady na tom sklíčku je jenom takový, takový obtisk, jak když malinký. To se podívejte proti mojemu prstu. Takové nic. A když to tam vložím, to sklíčko, tady ze spodu, ze spodu je to přisvětlené. Ono se to přisvětluje ze spodu. Tam je ve spodu světilko, které si můžu ovládat buď dálkovým ovladačem, nebo tady tím ovladačem kabelovým. Kabelový ovladač. A teďka se dívajte, co tam je na tom sklíčku. Oh, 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 oh. A to jsem ještě nezvětšil. Jo, digitálně. To je jenom opticky. To je vlastně to, co je na tom sklíčku. Máme teď na obrazovce. Samozřejmě, abych do toho nemusel drpkat, což je výborné, tak si to můžeme ovladačem, vidíte, zvětšit až třikrát. A to je vlastně ta tečka na tom sklíčku. Jo, nevím, jestli to, jestli to, vidíte, jak bych to zabral. Má to hodně dobrý obraz. Takže já to vrátím do původní velikosti, tu tečku. To je úplně miniaturná tečka na tom sklíčku. Bohové, bohové lidé, dobří. No a když si dáme menu, když my si dáme menu, tak my si můžeme, my si můžeme v tom menu Moment tady, my si můžeme v tom menu procházet vlastně třeba rozlišení. Třeba rozlišení celého toho. A teďka nevím, kde bylo to rozlišení. Nebylo to hned to první. Takže my si tady dáme rozlišení maximální. Maximální rozlišení. A teďka ještě, jo to je fotka, wow, wow, a teďka ještě si dáme, ještě si dáme, to bylo myslím tady, e, tady ne, kde to bylo, Formát default, e, version, ne, takže to bylo na tom předchozím menu. A tam bylo ještě možnost si navolit... E, kvalitu toho videa. Ale mám dojem, že to bylo tady. Jo, tady. Jo, UHD. Takže máme maximální, maximální kvalitku. E, jazyk tam není česky, je tam anglicky, ale má to krásně čitelný displej. Teď to je krásně vidět, když já se oddálím. A ta tečka, co je na tom sklíčku, tady taková pramalá tečka, tak to je, to je megózní. Takže má to obří rozlišení. Z vrchu to má konektory. Tady je z vrchu konektivita. Teď tam mám micro USB. Teď tady mám HDMI kabel na obrazovku. Máte možnost to připojit samozřejmě k větší obrazovce. Tady se to ostří pomocí tohoto prstence. Tak si to doostříte. Další výhoda tady toho, že vlastně vy tam máte ty předsádky vyměnitelné. Za pomocí těchto dvou šroubů si tu předsádku, která v tomto případě má 12 až 320 mm, můžete vyměnit za předsádku, která má 90 až 300 a nebo 4 až 5. Jo? A to, kromě toho, že tam je dané to zvětšení, tak to vám vlastně umožní tu pracovní plochu. To znamená, že když to převedu do praxe, tak tady vidíte, že vlastně vy to můžete mít hodně daleko od té desky. A bude to krásně, bude to krásně zvětšovat. I když to bude vysoko nad tím. Takže nemusíte to mít přitáplé na tišťáku, takže ta pracovní, eh, pracovní, plocha. Tady vidíte mince. Tady vidíte, že na ty sklíčka se dává 4 až 5 mm ta předsádka a, vlastně tím pádem ta pracovní, tady je ovladač, co všechno zvládá ovladač. Tím pádem ta pracovní plocha bude super. Navíc se dá naklápět obrazovka, to znamená, že já vlastně můžu naklápět jenom, jenom ten display, vlastně takhle. A zůstává mi, pořád, zůstává mi pořád ten mikroskop rovno, Můžu, můžu mít vlastně vysoko, vysoko, ten mikroskop, to si ukážeme. Tady, když to povolím, potřebuji ještě jednu, jednu ruku. Tak, dám si to třeba <coughs>, takhle nahoru. Tak ten displej můžu mít samozřejmě nakloněný, ale krom toho, že můžu mít nakloněný displej, tak samozřejmě můžu otáčet s tímto do strany. Můžu s tím otáčet do strany. Můžu to mít hodně vysoko a dá se naklonit i celý, i celý mikroskop. Tady je kloub. To znamená, že vlastně já když bych si to dal sem a malinko eh, potřebu druhou ruku. Už tady vidíte ten náklon té tyčky a to je proto, protože když já budu, nebudu sledovat tady ty chrobáčiky, jo, mimo jiné je tam vlastně světlo ve takže si to podsvětlíte, to sklíčko. Máte tam sadu pěti různých sklíček, kde můžeme zkoumat, co na tom je, to si proskoumáme. Ale tady, vlastně, když já budu mít ten tišťák, tak ten dým nepůjde přímo do toho mikroskopu. Ten dým půjde bokem, což je výhoda veliká. Takže to nebude hulit do toho. Navíc to má strašně dobrou vzdálenost pracovní. Dáme si tu nějaký tišťák a mrkneme se na to. To je mega mašina, úplně boží. A tady to má ještě ty lampičky, které si taky vyzkoušíme. Takže to se mě strašně zamlouvá toto, a není to obří, jo? takže to nezavazá tolik na tom e, pracovním stole. Začíná se mně to líbit, takže jdeme si tu něco dát. Tak, vyndáte si napájecí kabel z toho podsvětlení těch sklíček, což je vlastně tady DC kabel, a dáte si ho tam dozadu, ten DC kabel. A teďka si tam dáme tišťák, a jak vidíme, tišťák máme zde, křišťálový obraz, Úplně nádherně. Já tady ještě zhasnu to přisvětlení. A teraz hej, když vlastně vezmu ten dálkový ovladač a budu si rozsvícovat, jo, tak vy teďka vlastně uvidíte, jak se to tam krásně, jo, až úplně do světla zesvětlí. Takže já si nastavím jas tak, abych to měl krásně ostré, úplně nádherně, křišťálově a Teďka se můžeme podívat na ten nádherný obraz. Jo, prostě. To má zorný úhel obří, úplně obří. Teďka vy si můžete naklopit tohle, to znamená, já to můžu dát úplně rovno. A tím pádem, když vás tady umístím do svého držáčku na kameru, jo, a dám to, dám to vlastně uh, tady, tady si to můžu posunout ještě. Ještě si to posuneme. Moment. Tady ještě mechanická, mechanická, zábrana na mojí straně. Já si to posunu tak. Tak. Dám to takto. Tak teďka. Teďka já si to dám úplně rovno. A můžu to posunout tak, že vy vlastně, když tam nebudou odlesky, uvidíte krásně krásně ten displej. Vy tam vidíte sice odlesky z té zářivky, to abych musel takto zakryt ještě. A je tady nádherný obraz, že teďka úplně krásně vidíte to, co vidím já. Tady zakryju ten obraz z té zářivky, ale to my můžeme eliminovat. To uděláme tak, že si to dám do té původní polohy, ten držáček toho mobilu a ten displej nedám úplně rovno, ale jenom ho nakloníme. To znamená, já to mívám někde tady, takhle, takhle. Ten display my si dáme tak, aby nám to dám oddálím, tak aby nám pasoval tak k tomu mobilu. Dejme tomu na střed. Dejme tomu na střed a teď to jenom vyzvětším. A máte nádherný obrázek jako lusk. Takže když si vemu nějaké ukazovátko, tak my uvidíme, jo, jak, já tam, jak já tam preparuju to SMDčko. A krásně, když s tím budu teďka hýbat, tak prostě, jo, nebo tady s tím, když budu hýbat, tak je to reál. Jo? Tady si teďka ověřuju, že prostě to nemá žádné spoždění, že prostě je to reálné. Čas, čas prostě tam není žádné spoždění, nic. Křišťálový obraz, úplně nádherný. Má to vysoké rozlišení, to jsme se už dívali. Tak je to ta první položka tady, a my si tam dáme to maximální, což je zde. Tak to je nádhera, to je nádhera. Zkusíme si udělat obrázek nějakým způsobem. Sice ještě nevím, jo, tady je 50 a 60 Hz, ještě možnost pře, přehodit mimo jiné. A teď jsem pustil záznam, takže mě to běží ten záznam na kartu. Tady my vidíme vlastně v rohu čas toho záznamu. A já teď, když si tam dám ten šrubovák a budu tady ukazovat na jednotlivé součástky, tak to bude na záznamu. Teď to stopnu. A je to na kartě. No tak to je super. To nemá chybu. To nemá chybu. Tak jo, tak super. Teďka zkusíme vločku jakože zmrazit. Nevím, jestli to ostane stát. Ostalo to stát. Tady zmačknete jenom tu vločku. A tišťák mám tady, ale mám ho pořád tam. Takže jsem si to nechal na obrazovce a mám ho tady. Tady ho mám a je to zmrazené, takže teďka ho tam položím, ale on už tam bude položený jinak, takže se ten obraz pohne. Šup, jo, vidíte to? To je super. To je mega, to je nejvíc. To má strašných funkcí a je to strašně kvalitní. To dokáže zvětšit až, až za roh. A přitom vlastně pracovní plocha. Teď, když vám to ukážu. Opravdu, jako by děcka, tady už, tady už je pokročila optika. 90 až 300 mm. Zkusíme si všechny ty objektivy. Navíc jsou tady takové takové ještě součásti, kde vy vlastně tady na ty montážní dírky si dáte pléšky a můžete si přímo uchytit něco něco na té desce. Ale ten obraz je fenomenální. Řekl bych, že toto překonává i tu konkurenci, co jsem točil to komerční video jo, s, tím, s tím mojím digitálním mikroskopem. Tady ten, jako bych řekl, je úplně top. Není taká obří obrazovka, což není potřeba, ale má lepší optiku, lepší má zvětšení. A ta optika se velice jednoduše pomocí těchto šroubků dá vyměnit. Tak to je super. No. Ještě si ukážeme samozřejmě, hlavně co se týče tady ty sklíčka, to je jasné. Ale co se týče těch mechanických věcí, tak já bych vám ho ještě já to dálím, Já bych vám ho ještě mechanicky, ještě mechanicky chtěl předvést. Takže my vidíme, jak je to konstruované, že tady je jeden kloup, tím si vlastně nakláníme celý stojan. Potom tady tento šroubek, nám jde celý ten bazmek vlastně nahoru a celý zase mikroskop dolů. A aby to nebylo málo, tak ještě je tam další osa. A ta další osa je vlastně tadle. To znamená, že když už mě to sem nevleze, že budu limitovaný tady tím, ten tišťák by byl jakože delší, tak já si můžu tady povolit samozřejmě a můžu si to, moment, a můžu si to tady v této ose ještě posunout dopředu. To znamená, že teďka, teďka je tam můj prst, který mám úplně mimo. Vidíte, že tam je můj prst, který mám mimo, takže dokážu pracovat s velikým tišťákem. Takže nejsou ničím omezený. Tady ten stojánek je úplně bohový a, a dokážu pracovat vlastně s obřím tišťákem. To znamená, že když bych tam dal nějakou obří desku. Tak, teď to vidíte. Mám tam úplně obrovskou desku a mám ten prst vlastně na kraji té desky, když s ním zahýbu. Vidíte? Tady to míří vlastně na kraji desky. A já si to můžu ještě tím náklonem vlastně tady v té ose si to můžu ještě přiklonit a tím pádem bych se dostal někde třeba až sem. Tak je to úplně super na prácu. A je to úplně ostré až do prdele. Úplně je to ostré. Krásně, krásně, úplně tam vidíte nádhera. To jsem ani nedoostřoval. To, to je úplně jeňo, A v rohu, to je v rohu té čočky. Jo? Není to ani, ani v, tom, v tom středu té obrazovky teďka vlastně. No, teď když to posunu na střed, L obrazovky, tak je to úplně topovka. Jo, prostě krásně je to zaostřené. A to teďka vlastně si můžu vzít tu ovladačku a kdyby to bylo málo, tak tím ovladačem to můžu ještě, ještě vytůnit. A můžu pod tím krásně dělat. No, tak teď to vidíte, jak jsem to vytůnil. Mám tam toho švábíka a ten je tady na kraju té desky, jak mám ten prst prostě, a je to úplně ostré, a i když to, když to prostě vůbec to neháže, neháže žádné kostky, a i když to vyzumuju, to je, to je fantazie. To je asi nejlepší obraz, co jsem na digitálním mikroskopu viděl. A jde s tím zvětšovat úplně až, až za roh. No a jsme u toho, jsme u toho. Jdeme na ty sklíčka, tady je muší noha, noha z muchy. Když vám to zvětším, je tam taková, jak kdyby, tady, když dám prst, vidíte, prostě muší noha. No a na tom, na tom mikroskopu, podívejte se, jak to, jak to krásně vypadá, ta noha muší. A já s tím ještě, ještě, třeba pohnu tady, jo, jak se zmenšuje ta noha úplně do špice. Ty jo, to je úplně, úplně megózně ostré, prostě krásně zaostřené, úplně. Jak je to prosvětlené, tak to úplně kontrastuje. Teďka můžete si tím ovladačem zase zesvětlit. Jo, ten obrázek úplně od tmavého až až do světlého. Jo, mi se to líbí zhruba takto nějak, ten kontrast a tom ten záběr je všelijaký, všelijaký jo, tady s tím, protože mi to tam háže takové ty ruchy, ale prostě jo, tady je někde konec té nohy. Muší noha. No, vidíte, noha, noha muší. To je neuvěřitelné. To je opravdu neuvěřitelné. To je prostě zvětšení jako blázen. Úplně se mě to, úplně se mě to lúbí. To je krása. To je, to je prostě famózní. Má to nastavování plynulou regulaci toho světla. Má to třikrát optiku s perfektním prostě zaostřením. Má to tady ten display, který já si můžu dát právě takto, když vám budu něco natáčet. Nebo si to můžu dát třeba takto, abych na to viděl a pod tím krásně pracoval. To je úplně super trupr. Ty bláho. Tady máme muší křídlo. Tam je křídelko z muchy. A když vám s tím pohnu, ono to parádně ostří, a i když s tím hýbu, tak tady je začátek toho křídla. A tady jdeme na na tu plachtu toho křídla, tu je konec křídla. Jo, a když my se podíváme, jak to křídlo je veliké, tady dole, tak to je takové, no vidíte to, ne? Takové malinké, když tu dám někde, někde prst, takové malinké křídelko muší. Jo? To vidíte. No to je pecka. Ty jo. Vidíte to, jo? Tak tady, tady já mám ten šváb, který je tamhle důle někde. Tady. Teď si změříme od té podložky, kolik to máme po to. A máme to, máme to nějakých 20, kolik tam je? 20, no zaostří se ty mrcho. 23. Ha, vidíte to, jo? Já to hodím zpátky do obrazu. Zpátky do obrazu to hodím, toho švába. Boha, já jsem úplně na konci té tyčky. Tady jsou úplně na konci. Dajte se, když tady dám ten šrubovák na, na toho švába, my vidíme tam ten šrubovák. A dělejte se, kde já mám ten šrubovák. Tak, Takovou to vzdálenost já mám pracovní. A jak je to? Jak je to úplně no, ostřísa, se. Jak je to úplně kvalitní. Nemám slov. Nemám slov. Jo, toto je úplně nad očekávání. Mám to půl metra od toho a, a je to, jak kdybych to měl od toho kurňa 5 mm. Úplně ostrý obraz, nádherný. Jo, nevím, jestli, jestli vy to tak vidíte, ten obraz, ale já to můžu samozřejmě přisvětlit ještě malinko. Já vám teďka nahraju, nahraju tady zase záznam. A mám to teďka, mám to teďka vlastně, jo, 60 čísel nad tím kurňa, tu krabicu, tady toto, ne, prostě přeháňám, ale, ale, ta pracovní vzdálenost je už teďka opravdu, opravdu veliká, toto je opravdu veliký šrubovák, takže a teďka, když s tím ještě, ještě pohýbu, jo, aby to tam bylo na videu, protože mě ten mobil už nějak neostří, dobře, tak prostě a když tam dáme nějaké, já nevím, tady rezistory, tak je to furt úplně, ten obrázek je tam prostě jak, jak víno na tom displeji. Teď to vidíte, teď to, teď to zaostřilo pěkně, když jsem to dal tak jakoby sklonem trošku k té obrazovce. Vypnu to nahrávání. No, takže telefon je blbě ostří proto, protože mám na něm 10% a nestíhá se dobíjat. Mám to. Mám to tady, nabíjím to tady z Parkside a ten asi nestíhá. Tak proto to někdy špatně ostří, jo, ta kamera, co mám v ruce, samozřejmě. Jinak tohle ostří velice dobře. E, tak ještě si to zrekapitulujme. Mám to teďka vysunuté úplně na maximální výšce, což je úplně super. Jo, sami to vidíte, že prostě ta výška je úplně monstrózní. E, tady mám dva ty menší objektivy. Mám tam ty sklíčka a mám tam ještě ten vercajk na připevnění. Jo, dálkový ovladač, tady je ještě manuál, ten si ještě prostuduju a tady mám ten pocvit na ty sklíčka. A teď tam mám ten tišťák daný. E, strašně se mně to líbí, to už jste slyšeli. E, nevím, co kdo bude mít za dotazy, určitě pište do komentáře, e, jestli vás něco zajímá, já to vyzkouším, ale Prostě já tak na první dobrou jsem hlavně ocenil ty mechanismy a takové ty věci, které mě u těch už mikroskopů, co mám, chybí. A tady nic nechybí, tady je to všechno takové optimalizované. Ta obrazovka není ani malá, ani veliká. Je, bych řekl, akorát. Tam prostě si myslím, že větší pracovní plocha už na té obrazovce je na obtíž, že už by to i zavazelo kdežto tady se krásně, tady se krásně prostě pracuje. Tak ještě si to můžeme změřit. Tak ta obrazovečka má nějakých 17, 17 cm. Paráda, paráda. Jsou spokojený. Jsou spokojený. A prostě fakt jako jsme kam. Tady je to vytuněné úplně. Tady tu vzdálenost dali na tak obří vzdálenost tady s tímto objektivem. Jo, s tím 90 na 300 že prostě tam už se vám vleze všechno. Navíc si můžete nahrát to video, udělat si obrázek. De facto jedním tlačítkem to zmrazím a mám to pořád na displeji, což je super. E, perfektní, perfektní. A hlavně nemusíte mačkat tlačítka, kterým vlastně byste to roztřepali, ten obraz. Ono to má sice kovovou základnu, ale je tam veliká páka a u tohoto mikroskopu je to fakt dost vysoko. Je to fajn, je to fajn. Dobrá. Tak, připojil jsem USB kabel a objevilo se tohle, to znamená, zkusím ten řádek PC kamera. Jo, teď mě to ťuklo na počítači. A, a uvidíme, já tady, já tady něco, pod to, něco pod to dáme, aby jsme tam něco měli, dejme tomu tohle. Já to tady trošičku doostřím, i když tam je tma, ono si to potom přisvětlíme, to problém nebude. Každopádně zkusíme to rozjet. No, stačí dát do počítače USB kabel. V počítači najít na záložku Bluetooth zařízení, USB kamera a rázem vidíte obraz. To, co mám na mikroskopu, to mám na počítači. Takže se to dá použít jako druhá, třetí, čtvrtá, pátá kamera. A tím pádem jo, je to jasné. Každopádně podstatné je, že vy mě sledujete, že mě podporujete. A díky vám mám tu inspiraci a možnost tvořit dál tady ten obsah. Tak jo lidi, dík za spolupráci, za zhlednutí, za komenty, za lajky, za hejty, za dotazy, no a to asi by bylo k tomuto videu. Určitě budu používat tento mikroskop, má největší, největší pracovní plochu. Krásně se to dá zvednout, naklonit, to znamená, můžu pracovat někde tady před tím tišťákem, jo, úplně v pohodě display jde dát úplně do roviny. Jo, tady už mi to zavadí o poličku, ale jde to dát úplně do roviny. Má to všechno, co to má mět. A teď tam nemám ani osvětlení a krásně, a bez toho, aniž bych to přisvětlil, já tam jenom teďka rozsvítím baterku. <laughs> jo, a jak se to krásně, krásně prosvětlilo i na tom počítači. Jo, mám tam teď baterku, jenom teď baterku dělám a stíhá to i bez baterky. Jo, teď tam baterku dám. Jo, pohodě, úplně. To má prostě dobrý čip, dobrý displej a kvalitní optiku. Docela, tak je to fajn. No. Tak jo, opatrujte se, baslete, držím palečky šedským. Kdo baslí a vidíte ten veliký palec můj, a zatím. Dobrá líčka, já vám poděkuji za zhlednutí. E, byl jsem úplně uchvácen. Úplně jsem byl v afektu de facto, kromě toho dálkového ovládání, abyste to neroztřepali, abych to nezapomněl, tak si všechno můžete mačkat dálkovým. To znamená, že se nedotýkáte vůbec té obrazovky a nemusíte s tím klepat. Jo, že si krásně hodíte ten kontrast, nebo já nevím, si to třeba přizvětšíte. Prostě si to můžu zvětšovat, aniž bych se dotýkal té obrazovky. A zmenšovat samozřejmě. Můžu si regulovat podsvit. Všechno jde dělat ovladačem, i doménu jo, a tak dál. Tak to je celkem deviza. Dále je tady ruční ovladač, no, ale ten jsem, ten jsem nějak nevyužil extrémně. Takže tady vidíme, že je plus, minus a power tlačítko. To je takový ten kabel, kde vlastně máte jeden konec buď do podstavce nebo do podsvitu vůli světlu. A další konec je mikro SD, teda mikro USB, to je mikro USB tady ze zadu vlastně jako napájení tento a ten třetí vlastně vám vede do napájení. Tak to je takový ten svazek, jinak dá se použít jenom, jenom USB s mikro USB, aby to, aby to fungovalo, ale ten pocit už prostě nemáte připojený v ten moment. Takže ideální použít tu jejich kabeláž. Jo, ještě k tomu samozřejmě, krom toho, mají datový kabel, to je tady, jo, to je micro, USB a USB-A a ještě dostanete, ještě dostanete samozřejmě HDMI kabel. Na jedné straně je vlastně klasický HDMI konektor a na druhé straně je MIDI HDMI, ten jde do toho mikroskopu. Tak já ještě zkusím zabojovat s tou aplikací. A ještě určitě bych chtěl natočit, za to, to určitě stojí tady ten produkt, ještě jedno video. Jo, za to mě ten produkt stojí. No. Já vám děkuji za podporu mojeho YouTube kanálu, za to, že to sledujete, hejtujete, radíte se, bavíte se, komentujete, lajkujete, prostě je potřeba, aby to někdo vyzkoušel a já to rád za vás vyzkouším. Tak zase máme, zás máme rozšířený trošičku obzor. Je to fajn, líbí se mi to. Vždycky se mi to líbí, když je to lepší než to, co, než to, co jsem viděl doteď. Tak samozřejmě je mnoho a mnoho lepších, ale to já vám neberu. Ale já prostě hodnotím momentálně to, co vidím, a, a vidím, že tady toto prostě funguje. A funguje to velice dobře. Mě to baví a, a je to fajn. Tak jo, lidi, bastlete, já vám držím palce. Ať se vám daří ve všem, co děláte, i v osobním životě samozřejmě. No a já to zase zbalím a budu pokračovat v natáčení dalšího neméně zajímavého videa. Takže kdo nemáte odběr, hned teď to zmačkni. Dík chlape, dík, dík, dík. A i babám samozřejmě dík, jestli tady mám nějaké sledující. A u dalšího videa určitě zase se potkáme. Tak čus lidi a mějte se fajn.